Co všechno v dnešním díle uvidíte? Už jsme neměli. Mám pocit. Je, ten je blbej, ten pavouk. Ten je blbej. Tady byl pavouk a on skočil dolů do té lávy. Idiot. To bylo. On tam střelil toho. Koně. A, tak toho si zabil? Ten půjde na ranu, bacha. Fakt že jo. Já jsem chtěl střelit tam. Tam hoří. Ale tam hoří tráva. Tak pojď, ne? To jsou vážení? Bacha, skoro tam. Ať tam, ať já neschodí. To je vážina. Tak. Ne? Ale Enderman. Co? Čau, teď je tady ke Michal a Leny. A Leny. Čau. Nezdar. A vítáme vás u 20. Čtvrtého. 20. Tak co? 24 nebo 20, 25 asi. No, nahoře to bude v názvu, dobře, tak jo. A to, co dnešní díl budeme dělat, jak jste se poznali, tak jsme tak, kde jsme minulé skončili. A budeme to zase pokračovat v průzkumu, tak jo. Čili já se pouštím stopky, dneska máme pořád středu 7. září, teďka je 5 hodin odpoledne, ten minulý díl jsme natočili asi před 20 minutami, já jsem si mezi tím projížděl videa na YouTube a odpovídal na nějaký komentáře, tak jo, takže asi můžeme jít na to. Čili... Asi budeme pokračovat, ne? Tady takhle, na ten kopec musím, ale někam jdeš. Jo, vlastně. Tudy. Že nám X-ko musí stoupat to číslo, nebo spíš klesa, když dáme do záporného, takže musíme sem. Takhle. O, jak to tady levituje. Tak by to bylo vyvinačtený, vidíš to? Mhm. Čili jinak bysme to měli všechno mít? Jo. Ne? Ty jsi nůžky už skoro rozbil, ne? Jak tady všechno stříháš? Ty nůžky, ne? Pozor. A si tady vykopal cestu a ty si postavíš sou. Takže tam před náma se je zase asi nějaký les, to tak vypadá. Jo, les. A láva. Počkej, já tady ostříhám ovce jenom. Ty zameseš. A jak tam jsou ty šutky, proč tam pokáváš ty šutky, jaká na tu zem. Šedou vlnu, mám šedou vlnu, to nepotřebuju, takže zberu i šedou, tak. Pojď za mnou. Mm. Tak pojď. Tu, tady do lesíka hezky, tak. No po lesíku. Co? Přes stromy to vezmu. Hop, hop. Potom tady tudy a tak. A co jsi se s mi ztratil? Já chodím po stromech. No mé... Taky jsem o stromech. U řeky tady. Jsem, vedám seš. Ježišmarjo. Profi parkour. Tak, fajně. Hop. A já. Jak jsi říkal, že chceš přetočit videa? No. Zapomeň, že ještě máme ten hexy teďka, asi 4 díly natočený. Já vím. No tak. Já nevím, že zase to přetáčet nemusíme, že to máme teďka celkem dost. Minihry máme, hexit máme. A uvidíme. Počkej, no. Nemůžeš, já tady mám stopky, takže ne. Já tady mám stopky, já to potřebuji vidět. Na co? Za sebe ještě telefonovat, ne? No, ale můžu to mít. Ježišmarja, nemůže to počkat. Nemůže to počkat? Ne, nemůže. Může. Může. Já tady mám prostě stopky. Prostě, já tady mám stopky, chápeš, já to potřebuju ty stopky teďka. No, jsem tady.
Tady ostříhám ovečky. Jo. Jo, trhlina, ty kráso. Drsná trhlina? Jak tu je ten blbě vygenerovaný strom normálně? Počkej, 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 já se k tady portnu, jo. P. CRZ? Vidíš, už tam budu. Jsem tu, vy máš strom. Takhle se ti vygeneroval? Jo. Wow. No nic, tak to se vezmu, dřevo se hodí. Hop. No, vygeneroval se asi tímhle způsobem. Aha. Já jsem si řekl, si hraješ na Herobrina nebo co? Co? Si hraješ na Herobrina? Na toho Endermana kradu bloky, hej. Tak, jdeme na to. Že Herobrine měl poznávací znamení stromy bez listí, jenom kmeny. Tak vím. A nalevo vidím moře, další. A před náma to vypadá, že je taky moře. Co zjistíme? Jak se to jmenuje? Dýně, já pro ně jdu. Tam jsou dýně, co takže... Dýně. Jo. Takže já pro ně skočím, že nevím, jestli máme dýně. Myslím, že jo. No. Ale mohli bychom to udělat někde farmu na dýně. A na melouny. No. Tak, já jsem u moře, kde jsi ty? Já jsem někde u moře venku, takže... Já jdu po pobřeží. Jdu po pobřeží, jakoby... Jo, já tě vidím. Nick. Nick? A... Jo, ti zpátky, víc do moře. Do moře. Jsi za takovým kopcem? Jo. No, počkej, já se musím dostat přes ten kopec. Jsem na tom kopci. No. No a já jsem kousek na té pláži tam pod stromem. Pod stromem? Do lodi. No jsem dole u vody. A tebe furt nevidím. Jsem na pláži. Na nějaký velký pláži jsem. Jsou tu sugarcany. Je tady taková zátočina, tady je vhodnej strom od tebe. A to já furt nevidím. Nezdá se ti tu něco nepřirozené? No to je vohlnej strom akorát. A další vohlnej strom. Nebo to je blbě vygenerovaný? To je blbost. Jaký šmit. Tak mám potapěckou helmu na sobě. Ježišmarja, když máš potapěckou helmu, neznamená, že se mi musíš schovávat furt? Jo, to bylo ať tomu, to je ten způsob, to je ten důvod, proč jsem si to dal. Oh my god. Vlastně já si myslím, že přes moře, že to je jedno. A ještě máš plný inventář? Teď normálně necháváš vodu za sebou, no. Protože vidím až dolů. Překvapivě. Beach, river, deep ocean hnedka. To je dobrý, no. Ale ne, že když se potopím, tak nevidím tak tmavě, ale jenom mé bloky až dolů vidím, co tam je. No. Máš to respiration, takže to ti pomáhá. A tam mám aqua affinity, takže tam nevidím. Já mám i respiration a aqua infinity. Jo. Ale to zase mám, že můžu rychleji kopat pod tou vodou. Jo, dobré. Tak ne, tak tam na tom ostrovku asi děláme další lodičky, ne? Nebo já nevím. Co? Cheater je rychlejší. No. Viděl bych to na lodičky. Co ty? Asi jo. Tak počkej, já jsem položím krafták a já vycraftím. Čekej. Takže kde mám to dřevo? Ježišmarja, mě nemusíš zase pomalu ten inventář, no aspoň se ti to vrátil. To je karma. No. Vidíš? Poprdele. Pojď si pro loď. Ježišmarja, ty zase máš. Taky nemohu říct, že máš loď.
Já mám lepší, já mám světlejší. Ano, jsem taky dělal zrovna světlo. A pak jsem si všiml, že mám to oba dřeva. Před námi je ostrov. Myslím, že tady něco bude na tom ostrově? Nevím, ale vypadá to, že to je dlouhý ostrov, tak... Tak vysazujeme. Ne, kam se potápíš, ty blbá lidi. Tak, to nemám. Asi, tak nic, no. No, ale tak není dost tak malý. Byl by to dobrý survival, ale tady to. Chceš tady někdy vysadit? A že jsem se třeba za mě když přišel podívat, jak se ti tady daří. Bylo dobrý, ne? Tak založit si bázi jako survival island tady na tom světě. Země to tady hlavně nějaký survival island mapu a prostě úkoly tam plnit, které tam budou. Nebyl bych proti. Klidně. Všiml jsi z toho, že nůžky a to maso, že to je akorát předělaná textura? Ne. No, jakož toho často nepoužívám nůžky, tak ne. Ne, bo když se dívám, jakože úplně... Jak když si dáš F5-ku... No. Z pohledem, když na sebe koukáš zezadu, jakoby. Když se jako vidíš zezadu. Ne, jak se vidíš zepředu. No. No a když dáš hlavu jakože nahoru. No. A teď když to projíždíš, tak to fakt vypadá jak jedna a ta sama věc akorát předělána. Jo. No, je to možný. Před námi krásně zapadá slunce, takže mám takový romantický výhled. Oceán. Ale ještě jsme nenarazili na to. Na co? Na ten chrám. Tak tady je jenom ocean, a on se generuje v deep ocean. Ten chrám, takže... Deep ocean? Jo. Tak to bylo... To je tady teďka deep ocean u sebe. To bylo tam, trošku. Tady je deep ocean. Jo? Jo. Já mám tady deep ocean. Tak on byl i za náma trošku, víš? Jo, tak. A před námi jsou nějaký zase vysoký hory. Už ji vidím. Tak. Je tam dokonce i vodopád. No, tu ta hora vypadá dobře. Hej, z tohohle by si dobře mohl udělat copku. Ty pičo, to je hej, tady, hej, ty vole, to jsou hory. Ty věž ta! S paná prstenem. Jasně. A tam máš před sebou, ty pičo, vidíš, jak to je úplně do špičky nahoře. Jasný. A tady ta díra v tom, ne? Před tebou přímo, hej. Dobrý, to je hodně dobrý tady ty kopce. Bacha na útoky ze stran, jo? Jenom to, že se můžou s tím smědit spawnovat. Zastavujeme tady u těch hol, nebo jedeme dál? Jedem dál. Víš, ono to vypadá, že to tady možná pokračuje. Tak chceš to oběd, nebo? Zkusíme ještě tady a uvidíme, co okay, tam... Ok, nahoře je skeleton, jo? Tak, patrně. A creeper? A on jde po mně, to je šmejt. Tak tady to nepokračuje. Ne? Tak to možná budeme nějaký malý hory. Tak asi jdeme zase doprava, ne? Do moře. A počkej, do mě píše na Skype, tak chvilku čekej, prosím tě. Jasně, dobré. To odpovím potom, až dotočíme. Mám tu postavu, vzal jsem si ji. Dobrý, nenechal jsem ji tam. Tady je ocean, takže tady podvodní chrám nebude, tady se rozhlížet nemusím. Deep ocean. Fakt? Jo. A před námi je další pevnina. A jo, deep ocean, už to vidím, ale chrám nevidím. Zkusím je trošku doprava, tam. A před námi ještě jako tom pevnina, jo, Lenny? Hej, řekni mi, že... Ne, to nebude poušť. Ale písku tam je hodně. Ale poušť to není. Ale jo, to je hodně toho písku. Co myslím, že to je poušť? Co to je? To je les? Jaký smak, to je blbě vidět. Tada, jsem tady. Pane loďku, mám? Ne, já jsem si vyhodil šipy. Tam hnedka vidím zombíka. Chceš nějaký šipy dát? Jeden, mě stačí jeden. No, to je čtyři, aha. Že by... Co? Jo. Díky. Mě stačí jeden. Jasně, tak jdeme? Jo.
Bacha. No, hodíš mi ho? Co? To chceš nahodit? Šip? A bacha? Jo. Jo. A myslím, že bys ho měl mít ten šip. Máš ho? Jo. Já vlastně na tomto Infinity, co? A tu jsou planiny. Jo, sorry. Sorry. To bylo nechtěné teď. Myslím, tu jsou to... planiny. Jo, yeah, creepři. Ty píšu tady, je creepru nahoře. Skeleton tady je, no, je to tady víc než dost zase. Hele, víš se napravo? Flower Forest. Vany, máme pár vivo. Ahoj. Co pak? Nechci nic říkat. No? Ale to je ten Flower Forest, co jsme minule našli. Jo, jak to poznáš? Jak? No? Stačí, když doskočíš sem. Já nevím, kde jsi, že jo? Já jsem na stromě. Na stromě. Tady. To byl Goro. Lenny. Tak. No a? Počkej. Portnice. Tak, no. A? Tady se mi zdá, že jsme stáli na tom výběžku. Myslíš? Jo. Je přijde, že tady je nějaký větší, že tam to bylo menší. No, ale protože vím, že to tež tak bylo a já jsem někde stál tady a pod mnou byly ještě kytičky a ty jsi mě asi zhodil, že? Ne, neschodil. Já jsem stál kilometr od tebe. Já nevím, jako. Popravdě. No, jako je pravda, že je možná podobný. Nevím, potom už je podobná podle souřadnic. Až tu? Já se chci podívat tady vedle, bo tu jsou planiny. No. Ty si chceš najít vlastnici? Já se chci jenom takhle porozhlídnout, jestli tady něco není. Asi ne. Mám letní distance, ale se tady nic nevidím. Ne. Tak asi půjdem dál. Počkej. Tak. Tak. Ještě, že mám ten Featherfall na sobě. Mám tam narašovat? Ne? Víš? Jo. Asi to obejdem, ne, tu vodu. Ale trhujna. Vidíš ji? Mhm. Tam u toho myslím trhujnu jsme neměli. Mám pocit. Je, ten je blbej ten pavouk. Ten je blbej. Tady byl pavouk a on skočil dolů do té lávy. Idiot. Co no tam střelil toho. Koně. Ha, tak toho si zabil? Ten půjde na ranu, bacha. Fakt že jo. A já jsem chtěl střelit tam. Tak tam hoří. Ale tam hoří tráva. Tak pojď, ne? To jsou planiny? Bacha, skoro tam. Ať tam, ať já neschodím. To je bažina. Tak. Ne? Ale Enderman. No, jdeme ho zabít? Počkej. Neboheň, neboheň. No ale teďka už ho nechytneme. Ale mi to takhle normálně šlo zabít Endermana s ohněm, když jsem měl. Jo. Já právě vždycky vím, že v nekonečné sérii na něj musím se Kirkou, protože... Protože vlastně on se potom portne do vody, aby se uhasil, že tím, jak se portne do té vody, tak přes po tobě přestane jít. Je, ne. Dobrý, jdou po sobě. Vidíš je? Jo. Počkej.
Já tomu z... Já to se musel trefit. Ne. To je další Rufford Forest. A jo, fakt, že jo, tady další Birch Forest, Rufford Forest, tam na mě jebne. Jak je to daleko? No, 6000 bloků, to už není tak blízko zase. Koneč tam ten, že? A mám planí. Dobře, jo? Tak počkej, já se hnedka k to vyporu. Já to proskač... No tak neproskaču, bo jsem spadl. A napravo jsou bažiny. Vidím. A napravo se teďka právě spavnuli dva skeletoni. Tři. Tam jsou. A pavouk jde za tebou. Už nejde. O. Pum. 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 Tak nic, počkej. Čekej, nestřílej už. Tak, dvě. Podívám se tady. Počkej, já se potřebuji dojít, tak čekej. Jestli tu něco není náhodou. Pre? Ale džungli jsme ještě nenašli vůbec. No. Já už myslel, že jak jsi řekl džungli, jak jsem si říkal, že tam není náhodou. Ale to tak vypadalo, ten Rufford Forest na tom kopci jako džungla. Stromy. A jestli mě tady to připomíná? Naše planiny? Mhm. A ty, co jsou u spawnu? Tam taky bylo takových jeskyň jako... Tam to obešli. Hej, tady je jeskyň. A bylo by to dobrý, ne? Když by se nám najednou vygenerovala ta naše střecha. Ještě tady ty ostříhám a asi budu mít plný inventář. A taky si chceš k ním, že zase něco hodit. Já ještě mám pár slotů. No, ještě. Ještě mám... A jako myslím vlnu, bo já... Budu mít druhý stack vlny. Bílý? Mhm. To tam všechno máš za vlny. A kolik? Černou mám 7, jednu šedou a jinak bílé. Jo. Takže říkáš, že na koberci už máme zase dost. Jo. OK. Tak. 9. A ty mi dáš kolik? 62. Dvě. Tady máš ještě ovce. Tak prosím, dej mi jednu. Dvě. 64. Tak je. Hele, to je hojna. Kolik? Tak se mi zatím podívej, jestli tam něco není. A pak si můžeš portnout. A je tam něco zajímavého? Třeba doly. Vlny. Počkej, bojuju se skeletonem. Hop, tu je nenačtené světlo, tak se tam... Kaž, to je docela tam... dlouhá. To je docela dlouhá, ta trhlina. Tam... I, tak, a teď se jdu podívat sem. Tak, já jsem to přeskočil. Něco? Počkej. To zastav, ne, tu vodu. No. Pachá tu ávu. Asoka je ona až bude. Vlny? No. Nechtěl vidět, co tak 50 bloků od té trhliny. Tam je? Za tebou? Možná už to budeš mi načtený. Vidíš to? Poušť. Mhm. Tu. A tady je možná dál, tady je 7000, já nevím, kolik je ta naše. No, je blízko docela. Pamatuješ si to? Tak ale počkej, pošť, můžeme zkusit najít být to chránovou vesnici. Hej, to tam a to, co je za horu před náma, vidíš ji? Ty krásu. Ale to se mi zdá, že jsme taky našli. Tež takovou horu. Jo, to byla myslím v savaně, ne? Jakoby, že to byla savaně. Ne, to byla, je písek. Jo? Ale možná, že to je jedna ta sama, akorát velká. Bo jsme ji celou neprošli. To ne, podle mě, teďka jsme na druhé straně, jakoby. Na druhé straně a vyjdem u portálu. No co, aspoň bychom měli cestu zpátky. No. A mohli bychom ukázat to Nether Metro, jak je to dlouhý. No. To za, tak myslím, že to je zaujímavá cesta.
Jo, je to zelená. Tak, tam jsou planiny. Kde? A já už se vidím. Tam. A nebo poušť. Tady se nepokračuje poušť, to je hodně velká. Zase, že je hodně velká. Tak no. Kudy? Já bych se šel prvně podívat do té... Jo. Počkej, jenom já teďka budu muset na chvilku jít, tak... Dáme pauzu na chvilku. Počkej, já tu jenom doskáču, ať vidím, co tady je. Mhm. To je... To je malý, tam jsou zase vzadu bažiny. Takže já jsem jenom po poušti, ne? Ale. No tak jo, můžeš to stříhnout. Tak jo. Tak já se tiž tak potom ozvu, jo? Jo. Ať. Tak jo, jsme zpátky po asi 5 nebo 10 minutách, když jsem zatím šel ještě najít. Tak jo, takže asi můžeme pokračovat, ne? Takže odkud jsi sem přišel? Aby jsme věděli. Tak, jdeme. Jo, odkud jsi sem přišel? No, tam tady ne, asi. Za tím kopcem, jo? No, můžete zaporovnat podle souřadnic. Vidím jich. A další velká hora nalevo. Láva tu je. Tak jo. No, jinak. Počká se tady malinko zaslabím. Music. Dám si to celé na 40. Tak, dobré. To master volume. Jo, mě to přidali to master volume, že už to můžeš korigovat všechno. To je dobré. Jak to máš, využíváš ty podzvuky, nebo si jo, koriguješ to master volume jenom? Mám podzvuky. Takže tady je hora. Vesnice. Kde? Planiny? Tam ne. No já ještě nevidím. Já nemám render 10 za 20 jako ty. Já jich mám na 10 a mám 50, 30, 20, nějakých kolem 50 FPS. Tak. Tak kde máš ta... Jo, už ji vidím, už ji vidím. Je tam kovárna? To... Nevím. Byla to, že asi ne. Tak ale, ale to jsme chtěli zasadit. Co? Počkej, co bych mohl vyhodit toto? Tak ty řadkve. To jsou no. Ty jedna devítkový. Počkej, jak já mám místo, tak. Já to budu. Já můžu taky něco se sbírat. Já jsem úplně po dalších zahrádkách, počkej. Tady jsou, co to tu je, brambory, mám si ty brambory? Obilí. Brambory máme. Obilí, tady jsou též brambory, též obilí s bramborama, hej, tady mají jenom brambory. Tam jsou brambory. Hej, oni tady nemají ani mrkve, jo. Co divím. Tak asi... Tady lítá moucha. Hej, viděl jsi tady z těch ovcí? Nad tím baráčkem. Se chci podívat na tu horu, jestli neuvidím něco zajímavého. Jo, tak já jdu s tebou, ať to již tak natočím. Když tady ty nechceš natáčet survival. Tak bys mohl mít tím pádem videa další. No, já se to vlastně, počkej, já se vlastně si vyscreenu, takhle s těma ovcema, tak. Víš něco? Ony. Tam vidím nějaký divný strom, smrkavý, ale tak vygenerovaný. To vypadá jak vánoční stromek. Ten se tam podívat nebo ne? Mm-mm. OK, takže teďka nepokračujeme po planinách nebo po savaně? To vzal tak, ať jsme blízko té pouště normálně. Okay. Že bych, takže bych šel z, no, po těch planinách. To nás bych šel asi tu dma. Tak máme furt napravo tu savanu. Ty tam máš větší red distance, tak když tam ještě tak se rozlížej po vesnicích. Něco uvidím, já to uvidíš ty taky. A ty uvidíš to celá neuvidím. Tak. Dobré. Jinak. No. Budeš mít čas zítra? Asi jo. Zase takhle nějak od typu třetí třetí? No. OK. No, tady máme další savanu.
Já jsem zapomněl odnovit stopky, jsme začali natáčet. A jedno, tak teďka máme třeba 10 minut. Tak. Asi pojedeme potom přes to moře, ne? Ani čekej. Dobré, můžem? Aha, slyšíme se? Jo? Tak proč neodpovídáš? Tak. Před náma jsou vlastně nějaký epický kopce. Tady je Ocean, takže tady podvodní chrám nebude. Napravo jsou zase bašiny. Nalevo jsou pěkný kopce s osem. A co to je před náma? Ocean. Proč se tady není tak ta voda? Aha, tady to jsou bažiny, jasně. Že tak to je dobré, jak se tam mění ta voda. Tak jo. Ocean, tady je furt Ocean. Jedeš? Co pak? Nic. Jen tak se dívám. Jo tak. Jedeme na ty planiny nebo jdeme dál po moři? Jedeme po moři. Ok, takže říkáš, že nechceš na další vesnici. Ale zkusíme... Hele, vesnice. Vidím. Hej, jak to bylo dobrý, no. A tam se zdá, že je nějaká... A tamhle nalevo je další tajka. Nějak budem vystupovat, takže... Jo, tady to je prťavá vesnice. No, tak ji máš dám. Počkej. Dobré. Počkej, ale já si musím vzít, já mám plno. Aha. A mě jsem se tě ptal, jestli mám brát brambory, že jo? Já to neberu. A to jenom ničím pouze. Nebo jsem vandal. Nebudeme brát knížky? Ne. Ne, nic tak. Malá vesnice vyskrýnovaná. Ty vogo, to vypadá jak zapalka. Jak co? Zapalka normálně. A jo. To je dobrý, no. Tak co je to? Tajka nebo je tam mega tajka? Co myslíš? Je mega tajka. Jenom. To je tak. Už. Ale je velká. Aha. Jdeme do ní nebo? Jdeme. Tak musíme přes to, že? Tak. Můžeme jí zkusit obejít, jestli schválně nejde. To by se mi nechtělo obcházet. OK. A furt jdeš okolo. Tak mě říku, škoda, že to není u nás. Jo, trhina. Viděl jsi? Tady za tebou. Aha. Ne, neviděl. Samil. Neviděl jsem ji. No, to je normální tajga. Normální. Jako by to by dali tu mega tajgy. To by jsem byl rád. Ale asi to začíná být mega tajga. Jo? No, tak ne. Aha. No, to je jedno. Jednu jsme našli. Jsem měl bugle světlo, takže... Jo tak. Jsem viděl, že to je také... Začíná tam být mega tajga, přitom to byla tajga. Mhm. To jsi mě někde ztratil. Před námi další tajga. Jinak zatím co teďka byl ten střih, tak já jsem sehnal souřadnice domů, čili potom si můžeme dát port v klidu. To mám napsaný na papíře. Tam to nepřeskočíme, takže musíme jít z domu. Pak ty. Tady. Tak. A zima. Zimní bájel. Co myslíš, najdeme ty spikes? Uvidíme, jak bude
dlouho tady ta série, ale přemýšlím o tom, že třeba jak by byly Halloween, že bychom dali třeba všude ty normální světla. Čekej, mám hovor. Cože? Jo, čau. Jo, máš to? A já musím říct, že to si naberu potřeť. Čau. Jsem tu. Ok, já jsem tady zatím v jedné jeskyni zabil Endermana, nic z něj nespadlo. Tady bylo dole, tady v té velký. Jen do té zimy nebo jdeme rovně? Jdeme rovně. Škoda, mohli bychom zkusit najít ty spikes? Zase. Takže se podívat po nich? Ne, stačí, že máme. Ne, chci prostě jít jenom tímhle směrem. Ok. Na co narazím. Ahoj, Rony. To zase portuje. Ty šmejde. Důvod natáčí. To je šmejde. Tak skanda musí být, ne? Ať no to máš na videu nějakou. Jak nějakou srandu, myslím, že stačí, jak občas perlíme. Já jsem ti chtěl dát ban, ale unban už nejde. Ty. Bo jsem zkoušel psát unban jméno a nic, to prostě nešlo. No koho tak chtěl zapanovat? To... Sebe? V říti, víš? Bo kdyby tu někdo hrál, tak jsem chtěl prostě trolit lidi, ale že bych jim dal potom unban, víš jak? Jasně. No ale, já když... Hej, já jsem to dobře teď poskočil. Někdo mi napsal na Steam. Steam? Ty máš... Hej, co to zase je? Co? Podívej, ty si hraješ, zase hraješ s nůžkama? Proč? Že tady jsou takové úplně ořízaný stromy zase. To já nevím, to byl Herobrine. Jasně, Herobrine to řeží celý, ne půlky. No ale to já nebyl. Tak tam vysazené kytičky v řadě, tak jako co to je? Vidím to, no. Tady to samý. Tak. Čekaj na mě. Já tu jenom tak trošku půjdu. Trošku půjdu, já zase kilometr daleko, co? Jsem kajsek zapadl. Tak. No, kde seš? Nevím. No, poles. Les. Díkej, tak se taky celý musím dostat, ne? Jenom se skeletonům. Hory, před náma. Vím. Au. Ty já koupím to ráno, skvělý. Au. Ne. Ne? Malej zombík tam jde po tobě jenom tak mimochodem. Najde, už najde. Hop. Ne, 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 ne. Tak. Teď jde po mně. Tak, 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 tak. Čekej. Kde zase seš? No já jdu furt supportní. Kde já to zase musím psát? Na co psát, teď to máš v tom už, ne? Jo. Když by někdo nedělal blbosti, tak bych to tam měl. A jo, vlastně no. A nemusíš psát, to stačí dát L, tab, G a tab. Myslíš, že to pamatuju? To je základ Minecraftu, co?
základ Minecraftu. No. Taiga. Taiga nebo Mega Taiga? Je to... Taiga. Teda si třeba nevidíš Mega Taigu někde dál. Ne, já jsem už v té Taize. Taize. No však jenom řekl, já jsem za tebou kousek. No. Ale Mega Taigu nevím kde. Já nevidím nic. Tak to je jedno, jednu jsme dneska našli, jo. Dobré. Ale já si mám zase planiny. Jo? Co pak? Skočíš tu? Jo. Proč? Jo? Ty jsi tam skočil? No já jsem tam skočil, já jsem ti tam chtěl dát bloky, abys to neskočil. Jseš. Hele, nový zombík. Ej, ty, nějaký naspeedovaný. Jeď na devítkovi. Potvora. Dobrý, už je mrtvý. Hop, tady to si přeplavu, to je kousíček a mu tam ještě dřív nešlady. No tak já jsem jedl. No to je jedno i tak, to mám rychle. Tak. Ach, kvůli nahoru, počkej. Ahoj. Naskáču, hop, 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 jsem tu. Taky. A konce mi ještě jeden shooter zbyl. Bažiny. Vidím. A zombíci. No. Hory před náma. Ale, nechci nic říkat. Slimeové. A jo? Počkej, není úplněk? Za úplňku se vždycky víc spawnu, jo? Nechci nic říkat, ale připomíná mi to je za bok naší skály. A doma rozhodně jsme doma nějakých 10 000 boků už skoro. No však jo, proto říkám, že mi to něco připomíná. A jo, ale je to fakt podobný. Boku z té jedné části. A jdem se škrábat nahoru. Okej. Hop. Ahoj. Pozor. Tak. Je to rychlejší. Počkej, mám shooter. Pozor. Žu estetiku, ne? Ale vyměním si to za shootery. Použij estetiku a vyměním si to za shooter. Stromu, ne? Co? Tak u toho stromu jsem to dal stejně, ne? Jo, hnedka. Ty krasu. Co pak, neumíš parkour? Jako umím, ale... Jo? Tak proč jsi nahoře? Já jsem se díval na tu krajinu tady. Já myslím, že nemíš chodit pomalu. A kde pak chceš? Tak, tohle je asi nejvyšší bod. V jaký jsem úrovni? 140. Ale zimní biom. Ne, to není zimní biom. Jo, kdo umí downhill? Žum. No, okay. Ale je na to mapa, že prostě půl srdíčka a musíš projít prostě různé části mapy, aniž by se z něčeho hitnul. Jasně. To je dobré. Tak myslím, že na to je i minihra, že jako se musíš dostat dolů, že jsi nahoře, musíš se dostat dolů a musíš to přežít a skáčeš takhle po blocích. To je Get Down, ale to je... to je přímo mapa a můžeš si tam nastavit srdíčko, půl srdíčka, vlastně. Prostě tak. Ale Enderman. To jsem něčeho, kde je Enderman. Vystřelej po něm šípem, toho nehytneš. Bacha. Máme perlu. A mám jich.
Mám perlu. Jo? Můžeš si hodit? Ne, nemůžeš. Nebo můžeš, no. Tady je creeper. Můžeš. Nechci. No, škoda. Nejdu holit creepera. Bum. Tak šlo. A víš, že jsi na creepera, když flint and steel pravím, takže vybouchne. Jo. Jej, zase si mi tam vlezl. Ale pošlu ti tam. Ale co? Co tam pošleš? Chtěl jsem ti tam přihrat z toho... z creepera. Jo tak. Já nesnaším angličtinu, ty hobo. Proč? Zítra mám. A proč nesnášíš? Že to nesnaším prostě ten slovník. Jo. Ty slova, kdyby se to stejně psalo a i četlo, tak to je nejlepší. Tak to nemáš tak slovo mám a jedničku, člověče. Tak to nemáš ani v češtině. Tak jako většinou, jo, že, ale... No právě, no většinou. No tak. Já si myslím, že asi... Dojedeme ještě tady na konec a uvidíme. Jasně. Co je teďkom? Ocean. Tady je Deep Ocean. Já mám Ocean. Jaký Ocean? Před náma je les. A uvidíme, co bude dál. No. A co mě překvapuje? No. Změnili to vykrát bažinu, ale ještě ani jednou tu bodku. No. Tak to jsme ještě ale našli. Ale vůbec jsme neměli džungli. No, taky ne. Deep Ocean? Jo, vidím ho. Ale chrám nevidím. Nevidím ho, chrám. Čumím pod vodou. Neřvi tady, neřvi tady, ať se neprobere! Tady je Deep Ocean. Tady je též Deep Ocean. Deep Ocean pořád. Ocean. Tady to je docela mělký sakra. To je problém. Pevnina na obzoru. Co? Pevnina na obzoru. A co to je? Já už si taky vidím. Písek. Planiny. Vás tam vidím. Tohle co mu nekonečný sérii, co tam mám prostě už takových podvodních chrámů a tady tak po takový době ještě furt nic. Já už jí mám tu loď. Takový zvláštní mi to přijde. Se už vrátil domů. Co? Co jsi říkal? Že bych se už naportoval domů. Jo? Tak počkej, jak pojeme do X. Máme 9800, tak pojďme do 10 000, ne? No tak jo. Tak já běž doprava, protože krmě pozadku. Takže tam. Jo. No, trojina. Ne, tak víš co ta 10 000? O. O. To vypadá dobře. Ale ona je slepa. No to jo, ale ten sen tam vypadal dobře v ní. To musíš nechat. No to tam nenechám, to moje vytěžím. Bacha na mě. Birch Forest před námi. A tohle už je možná nějaký Birch Forest. Jo, Birch Forest Hills. Já nevím, našli jsme už takový ty vysoký břízy. Vysoký? Takový ty vysoký břízy, jak jsou. Jak máš Birch ne? Forest, ale jsou tam vysoký. Ne. Myslíš, že ještě ne? Já se teďka právě, že nejsem jistý.
Že ne, tak to, bych jim, to bychom si tam udělali ten, ne. Tak na co? Vysoký břízy nebo normální břízy, to je v podstatě jedno. A co by bylo dobrý? Kdyby přišel zase nějaký update, kde by zase přibyl nějaký nový bioby, víš co? Jako byla jedna sedmička. Tak třeba v té jedna desítce máš různé ty vesnice. No to jo. No, různý vesnice, akorát tady zase ti generuje nové vesnice, to je všechno. No a ještě v savaně? V savaně se ti generovalo vždycky. Jo, ale přímo z toho dřeva. Jo, to z toho oranžového. Jo, to jo, no. Jako takhle myslím, že prostě v tom biomu pokaždé v jináčím dřevě. Alebo třeba na vodě. Jasně. A v jedna jedenáctka, no. Jedna jedenáctka už jsou první snapshoty a to jsou jenom nějaký bugy. A udělal jsi nějaký změny v jedna jedenáctce? Jo, že můžeš vypalovat třeba s vlnou a taky má těma vodstma. Pak, že prostě skeleton do tebe jako pigman a tak prostě zombici ti neublíží, když máš štít. Jasně. A štít bychom si mohli udělat. Štít? To a co? A myslím, že byš jde obarvit v 1.9. Netuším. Já jsem no, štít ještě nikdy nepoužíval, takže... Že jo. No. Víš jak, že jak bychom šli na draka, tak. Jasně. Dělali bychom si ty štíty, jako máme ty banery. Co ty na to? No, tak asi... Já jsem na konci Birch Forestu, mám tu planiny. Ale ne, že víš co, já jsem to nedopověděl, že... Jasně, oni se generují nové vesnice, ale... Že jsme mohli přidat nový biomy, jako byla jedna sedmička, prostě... Kolik ti v jedna sedmice přibylo biomu. No. Už máme 10 300, že já bych došel nakonec planinu, asi se portněm, ne? No. Tež to tak vypadá. Tam jsou nalevo nějaký hory zase. Přes hamači už se poslalo tyho 260 MB dat, takže... No. Asi u tohohle se to ukončíme, ne? Nebo se, nebo... Na skale. Co? Na té hoře bych to ukončil. Jo. Mám se hodit tu pedu, a že by se ke mně portnul? No. Okej. Okay. Stronkou už máme. Ještě se neportuje, ještě nejsem nahoře. Skončil jsem asi v půlce. Můžeš. Portuješ? Jo, teď to píšu. Už to budu mít napsané. Tak jo, no tak počkej, tak. Tady, a chceš říct souřadnice domů? Rovnou, že to ukončíme doma? Počkej, se ještě rozhlídnu. No. TP. Lenny, si napiš nick prostě. Nemusím. No tak dobře, no tak. Minus 306. No. Y je 100. No. A Z 672. A nic nemačkej. A 672? Jo, kladný. A nic nemačkej, jo? No. Až se portneš, tak nic nemačkej. Tak se můžeš portnout. Mám se portnout? Můžeš. Tak... Něco zkusit. Můžu něco zkusit? Co? A já furt čekám, až se portneš teda. Škoda. Jsem chtěl portnout něco. Hej, ty jsi mě portnul na blbý souřadnice. To je to, co jsi mi řekl. Já jsem říkal minus 306. Ne 306, teďka jsem někde u moře, u hor. Portuju k tobě, jo? No a ty jsi mě, vole, kajsek, vole, do vody hodil. No však jo, proto jsem ti říkal Y100, ale spadl jsi do vody a dal ti to damage, chápeš? Však proto vždycky, jsem ti, proto jsem ti ještě vždycky říkal... Vždycky se objevoval tady u baráku. Jo, že já jsem si ty souřadnice nezapsal. Já jsem si napsal souřadnice prostě k vodě. Jo, proto tak. Jsem ti ještě říkal, nic nemačkej. A že jsi trefil do té vody.
Jo, že jsi mě portl někam do moře. A někam u hor jsem byl. Tak to ukončíme. No. A jdem asi sem, ne? Ve vozíku. Začínali jsme tady, tak to tady aspoň ukončíme. Tak jo, nějak mi to tam dnešek ukončíme, děkuji vám za shrnutí, doufám, jestli vám video líbilo, pokud vás zapadete o hodnoty, tenhle ten průzkum oba dva díly byly hodně dobrý, vlastně co jsme našli. Mega Taigu, zimní bájom. Mám plný inventář. No, já taky skoro, až na jeden slot. Tady zrovna tady ten. Co to je? Co to je na mě? Jsem si vypil lektvary, nemůžu. Jaký? Fire Resistance. Na kolik? Na 3? Jo, na 3. No, tak a co jsme tam vlastně ještě našli? Megatagu, zimní biom. Prostě všechno, co jsme našli už minule. No, akorát některé věci byly blíž, že bys třeba Rufford Forest. Že to nebylo 8000 bloků, ale jenom nějaký 2 nebo 3. Tady to bylo trošičku fail z naší strany, no ale co se dá dělat po to, co jsme ještě našli. Dvě vesnice jsme našli, z toho jedna byla ta docela mrňavá, a ta druhá byla docela normální, poušť jsme našli. Tak a my to tam pro dnešek ukončíme. Děkujeme za shrnutí, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte lajkovat, komentovat, odebírat. A Lennyho kanál bude tady v popisku videa, takže se určitě nezapomeňte na jeho kanál a zase někdy. Ahoj. Čau.